Silver Scrapes a ne pátá hra v BO5 sérii. Tome, Fnatic jsou podruhé forsnutí do 10 her. To stejný ale je Misfits. Takže jo, tvoje predikce 3-2 je pořád naživu, moje 3-1 Fnatic na tom Base Race úplně nevyšla. Jo, ten Base Race to byl dost divoký zakončení k té čtvrté mapě. A Fnatic už se jim samozřejmě, když bychom brali, jak byly ty týmy úspěšní v těch pátých hrách, tak Fnatic ti uspěli v té jejich páté hře, naopak týmy se proti týmu Rogue neuspěli v té závěrečné hře. A my jsme to třeba docela dobře viděli v tom duelu proti Vitality a zároveň se to zmiňovalo i na LEC Analyst Desku, že Fnatic v té páté hře jako kolikrát vypadají hrozivě, po tom, co jako tak otestovali ty limity, trošku jako rozkoušeli, co se může, co se nemůže, tak do té páté hry jdou fakt jako, nebo naplno, jako já nechci říkat, že nehráli ty předchozí hry naplno, ale že asi ty informace, co získali Fnatic v těch předchozích mapách, takže je umí dobře využít v té finální hře. Otázka je, jestli to zvládnou i Misfits, protože zatím ty drafty opravdu byly dost podobný, obměňuje se nám opravdu jenom pár piků, zároveň tam ta jedna věc, kterou jsme nakousli, tak zatím za Rakan pro Fnatic 100% winrate, Tristana Braum pro Fnatic ani jedno zatím nevyhráli, takže já si myslím, že tady Fnatic budou volit asi Blueside, Misfits zabanou Rakana, to bych já jako mám čekal. Pocit, že poprvé snad uvidíme prohozený Fnatic strany. Fnatic na red? Já jsem si myslel, OK. Ale jenom jsem něco zaslechl, že Vinkonice je last pick pro Herita, ale že to budou mít i těžší. Ale nevím, jestli to kvůli té side selection, uvidíme, jak půjdeme do samotného draftu a Fnatic jsou tady na red side, takže možná něco novýho, co jsme dneska ještě tolik vidět nemohli. Pojďme do draftu. Tak co ty bany? Kalista, kterou banují Misfits proti Upsetovi. Jo, je to šampion, díky kterému by mohli Fnatic extrémně hrát skrz botlane, a i přestože Misfits můžou hrát tu Ašku do Kalisty, tak si myslím, že tohle je docela odůvodněný ban, protože jo, můžeš jako něco na Kalistu mít připravený, jo, ale my víme, jak dobře hrajou Kalistu týmy, jako jsou Fnatic nebo třeba jako tým Rogue. Braum je ten další ban ze strany Misfits, takže tím se úplně nelíbí tenhle defenzivní support. Co zůstává otevřený, jo, trash? Ale to je podle mě něco, co Misfits jsou schopní first picknout. Na rozdíl od Drakana nebo od toho Brauma. Takže tady očekávám trash takeaway. Jo. Jo, tohle je úplně jasný. Teďka já nevím, co všichni midaři jsou open. Rychle Aphelios lock-in. A je to tam dává smysl. Nechat projít trash Aphelia. A Viego tam je taky pořád na stole. No, vidíme, jestli to bude Vipo opět na Viegovi, nebo klidně na tom Lee Sinovi, jeden z těchto čempionů se dost nabízí, a nebo Morgana, což už víme, že Hillisingova specialita jednu hru byla dokonce v banu. No a Misfits berou rovnou Lee Sina, vemou i silného Marksmana, třeba Varuse, a nebo půjdou klidně pro LeBlanc, Syndru, Orianu na midlane. Já bych tam Aška, taky zajímá volba, samozřejmě tam trošku nevýhoda v podobě toho Black Shieldu. Ale zase ten velký range, která má ta botlinka nisky na TF-ku, jo? Teďka nám prošlo hodně explozivních piků, na který se třeba normálně nedostanou ty týmy, ať už Fnatic nemají tolik šancí counterpikovat s Morganu, TF-ko je proti Neskemu často zabanovaný, tentokrát Fnatic radši lockly to TF-ko teď, aby samozřejmě nepřišlo do banu v té druhé fázi. Silas, danej pryč, od VTA, to by byla výborná odpověď do toho Twisted Fate'a. A Vander na Thrashovi na to, já se neskutečně těším, co nám support Misfits předvede na tomhle šampionovi, který málo kdy v té aktuální metě prochází draftem. No a Hillisang, jako já na tu jeho poslední Morganu mám takový neúplně nejpozitivnější vzpomínky, protože on víceméně on dělal engage za tu Morganu. Flashoval dopředu s ultimátkou, s bindingem, to je úplně jedno. A úplně jako moc to nevycházelo, nebo nemyslím si, že to Hillisang hrál tak, jak by se to hrát mělo, protože Hillisang to vyloženě hrál jako Leonu nebo Nautila, to jsou Morganu. Takže to já jsem zvědavý, jak se Hillisang bude s tímhle support championem prezentovat. Ryze na to se VTO taky nedostane a z druhé strany je to samozřejmě ten Viego a Trundle. Velký fokus na Vipa a jo, ty dva bany dávají taky velký smysl týmu Misfits. No, co tady přijde jako další pick pro Fnatic? Bude to klidně ten Rensek znovu? S tím, že bys nechal Vipovi last pick? Nebo on se Graves, když je Trundle v banu? OK. Jeden z těch možných hrdinů a snad možná poprvé, co vidíme Vipa na tomhle s tom čempionovi. No, tak
Tohle je teda něco. Gravesa jsem určitě nepřepokládal. Mě tohle trošku připomíná takovou jednu Worlds metu, teď nevím, jestli to hráli LPL týmy nebo LCK, ale byly tam přesně takovýhle jako hodně squishy kompozice, strašně moc damage a dobrý CC na to, abys jako začal na nějaký target. Twisted, jo. Fate, Gangplank, jo, to je Dumbo. Takový ty, nebo Zoe, že jo, jo, něco takovýho. Takže kdyby teďka Gangplank je teda, to si seberou myslím pro sebe. Ale mě to právě trošku připomnělo tady tu Worlds metu. S těmi Champions Rock Nail Fnatic, trefíš zlatou kartu, nebo trefíš, hodíš na nějakou zlatou kartu, nebo trefíš Binding, a pak ten následující damage od Gravese je dost nepříjemný. Čogát, jako odbyt na Gangplank, a to vídáme docela často, jeden z těch solidních piků, díky tomu, že Čogát má docela velký all-in potenciál a zároveň má strašně moc sustainu z té pasivky. Takže není pro Gangplanka zas tak jednoduchý Čogáta vypoukovat. Ta LeBlanc, ta mě docela překvapila, protože jako dobře, jsou tam squishy šampioni, takže VTO bude mít hodně cílů, který může rychle smazat. Na druhou stranu musí bojovat proti té zlaté kartě, proti Black Shieldu a proti Bindingu on Morgane, což není určitě nejjednodušší úkol pro midlane na týmu Misfits. To rozhodně není, ale to, co mají Misfits, tak je strašně, je tam hodně utility, je tam strašně moc možností, jak odchytávat, potom je tam ta kanon baráž, která to dost může znepříjemnit všem těm keríčkům, jako je Aphelios, jako je Twisted Fate, jako je i Graves. Takže mně se líbí, co tady Misfits pro sebe mají, je tam agrese, je tam hodně playmakingu, na druhé straně je to takový to poskládání zdi na základě crowd controlu. Která kompozice se líbí víc tobě, Tome, a proč? Jo, je tam ten Gangplank, takže já mám chuť se čistě nahnout na stranu týmu Misfits. Nejenom, že to hraje do mé predikce, ale i díky tomu, že se těším, jak se Hrid předvede na takovým šampionovi, jakým Gangplank je. Ale mně přijde otřesný, co mají Fnatic. Jo, jako já se nahnu asi pro to, co má tým Misfits. Já taky. Jako co to, já nevím, co chtějí jako Fnatic vlastně dělat, kolem čeho chtějí hrát. Jsou vlastně, jak budou hrát ty teamfighty, protože to není vůbec jednoduchý a většina těch čempionů, který mají, tak nejsou úplně, teda mají, všechny ty čempioni se hrajou trošku v jiných případech a nejsou úplně podle mě kompatibilní, jakoby společně. Jo, je to zajímavý mix, to určitě. Tam je jungle dvojka, ta je super, takže to mě dává smysl, to je jako dobrá dvojka, to se zvládne i vyrovnat svým oponentům, i když jako LeBlanc se ne jako vražedná dvojka. Tak Twisted Fate a Graves mají co říct. Morgana do Thrashe, to mu taky rozumíme, ten Aphelios. Choga do Gangplanka taky, ale jo, jako když na to člověk podívá jako celek, máš to CC na to, abys otevřel fight. Problém je ten, že tvoje frontline je primárně ten Cho'Gath, který to nebude mít lehký proti LeBlanc, proti Ashce. Jako na straně Misfits není jednoduchý se na Misfits dostat, protože máš tam Lanternu, máš tam Kobeo, který hraje Cleanse, máš tam VTA, který je nám mobilní LeBlanc, který často třeba bude někde schovaný v křáku, že jo, a má ty svoje double distortiony, mobilní Lee Sin, který má Flash, má Safeguard, má Qčko, znáte to, a pak ještě Gangplank, který ani nemusí se moc přibližovat, může jenom z dálky odpalovat barely, vyhazovat tam tu svou kanon baráž, takže asi jo, jako myslím si, že to, co mají Misfits, tak je trošku stabilnější. Dneska začne Ečkem, takže prohrát level 1 trade, to bude docela těžký pro midlanera týmu Fnatic. Takže teďka docela častý start pro Twisted Fate hráče. Na botlence se už Misfits vytahují, to byla dobrá třetina životů. Z upseta, na základě pár autoataků. A samozřejmě Hirit, přestože Gangplank, nebo že Cho'Gath je dobrý matchup do Gangplanka, tak Gangplank by měl být schopný tlačit téhle game skrz ty kvěčka, sleduju tu agresi od Misfits botlane. No, Kobe z toho nebojí, Ignite, tíká nápředovi, oni jdou dál, počkej, Kobe to možná ještě trochu přehnal. Teď je to Hillisen, který tady chase kill, ale lifesteal naspátek od Kobe a ty poušny už dělají svoje. Misfits, ti se teda absolutně nebáli a hned mačkají spoušť proti týmu Fnatic. Škoda, že Kobe nakonec spál ten svůj flash, nebo že tam aspoň nepadl ten kill, potom co flashnul. Velká agrese a líbilo se mě to, protože v tu chvíli máš tam ten v podstatě nekonečný slow od Ashky a ještě ten bonusový Moonspeed z toho Inspiration stromu, co hraje, tak zároveň ještě Hillisang neměl svůj Black Shield a to je velký důvod, proč je Morgana dobrá do Thrashe. Ten Black Shield na tu Death Sentence nebo na Flay, ale takhle Hillisang měl svoje Qčko na level 1, takže tam byl prostor pro Misfits se takhle vyložit nějakou rozběhnout do enemy botline a neřešit to a prostě jenom zmátit. A vidíme tu sílu Ashky z Hail of Blades, to je něco, čemu se Aphelios nemůže rovnat.
ty první levely. Že dobrá práce od Bottlenky tým Mesvec. A po dlouhé době jsou to Mesvec, co tlačí na Bottlen, takže trošku se nám tady otáčí ten příběh. Tentokrát Mesvec hrajou weak side top lane. Gangplanka, ne že by to byla jako weak side, on je silný laner, ale nemusíš ho nějak kempit a nemu dávat moc pozornosti, ale Mesvec tentokrát budou chtít hrát skrz bot. To je ta velká změna v téhle poslední hře. A to je ta adaptace, se kterou šel tým Mesvec do té rozhodující hry téhle BO5-ky. To rozhodně. Jsme v páté hře, Silver Scrapes, jeden tým neskončí a jejich naděje na playoff skončí s nimi Fnatic, protože by to byl obrovský neúspěch. Ale vzhledem k tomu, že mají v týmu Upseta, tak je to hodně pravděpodobný, protože Upset ten navor prostě nemůže jet, ať chceš nebo ne. A i kdyby tohle Fnatic nějak ještě zvládli, bude to pro ně neskutečně těžký. Double Scuttler, ale Vipo, tohle je nebezpečná pozice. No, tohle nepřečtou, no ještě k tomu TP. Dobrý, ještě binding tady padá, tohle bude minimálně jeden kill pro tým Fnatic, pokud to ještě Vander neotočí do Vipa, Vipo musí flashovat, bude tam ten trade naspět. Nakonec ne, ale bylo to hodně close a je to jeden kill, který padá pro Aphelia. Otázka je, zvládnou z tohohle Fnatic vytěžit víc? Kreativní play od týmu Fnatic. Kobe ještě vyframí tu vlnu, takže ono jako... Dobře, Fnatic to mají docela dost goldů, protože mají tři asisty, mají first blood na upsetové, což je příjemný. Na druhou stranu, není to zase tak strašný, nespálila se ti tam farma na botu. Mesvec sebrali toho kraba a jo, Vipo tady projde, tohle bylo fakt dobrý. Položená Varda, Vipo Feneme jungly a jo, Mesvec si říkali, super, tak jsme vzali Vipovi kraba, teďka bude Vipo smutnej. Ne, ne, Vipo smutnej možná byl, ale byl hlavně naštvaný, protože přečetl úplně perfektně, kde se nacházela Mesvec botlane a ten setup byl rovněž krásný. Fnatic berou tedy first blood, a když to bylo close, tak tohle se týmu Fnatic opravdu podařilo. Takže hra skrz botlane, jako na itemy to nedělá žádný rozdíl. Upset má berserker botičky, Kobe má taky berserker botičky, takže ve výsledku tohle zas až tak moc asi neznamená. A přece jako je to 600 pro tým Fnatic, ale vyloženě jako tu výhodu v těch itemech nebo na těch nákupech nikde pořádně nevidím. No já zatím taky úplně ne, ale důležitý je, že Fnatic teda byli schopni najít odpověď, protože Double Scuttler s tím, jak vlastně Razork šel invadit, tak už jsem se bál, že by to klidně mohli být Mesvec, kteří začnou hodně utíkat, ale Fnatic našli odpověď, takže to je dost důležitý pro ně. Na druhou stranu VTO, ten se teď veselé farmí na midlane a už se taky dostává do takové malinkaté výhody, samozřejmě teď bude mít možnost recallnout nebo jít zničit Vardu, jít vytvořit vizi, mít ten recall k dobru. A jeho teleport, ten je k dispozici, takže toho se VT úplně bát nemusí. Přesně tak. Mesvec můžou čekat klidně na ten level 6, pak samozřejmě ten setup s Aškou je o to lepší. Enchanted Crystal Arrow, vždycky se musí dávat pozor na ten Black Shield, no, když Hilly se ho použije jedno na trade, tak není to zrovna ten nejkratší cooldown, takže to okýnko by tam pak klidně bylo na topu. To máme docela even, dokonce Heret musí portit zpátky, Adam ale je bez many a nemá ještě nakoupíno, takže Aeon nejspíš bude používat svůj teleport zpátky na top lane, aby se nakoupil, dohealoval se a mohl dál být v pohodě, takže zatím top lane asi, jako, ono to zní divně, ale probíhá to asi dobře pro obě strany, protože Adam se jako drží na farmu a není potrestaný, na druhou stranu Heret je na skalujícím Gangplankovi a taky není potrestaný. Takže je to takový ostrůvek, prostě na topu asi jsme nejvíc akce zrovna nečekali. Po tady dával Drakea, mu nedává zrovna málo poškození, ale má ještě smite, takže ten objektiv se podaří Bipovi získat a Fnatic zatím o něco úspěšnější early game Mesvec, no, na botu, a to byla velká chyba. Teď se vytáhli v ne možná správný moment, ale je tady Kanon Baráž a hned přichází teleport. VTO chtěl najít nejspíš Neskyho, toho našel Leo Marksman jeden za jednou a spálený dva teleporty. Adam ještě portil na top lane, ale ta Kanon Baráž, to je neskutečně silný nástroj, na který si vždycky musí žádat bacha. No tak tohle byl tak dobrý bait od týmu Mesvec a oni nabejtila i mě, já jsem si myslel, že Mesvec dělají velkou chybu na botlane, vytáhnout se do tradu, když enemy mají Destiny a potom se dali Drakea, to si docela koleduješ, ale ne, Mesvec podle mě s tím naprosto počítali, Kanon Baráž přišla ve správný čas, stejně jako teleport od VTA z midlane, takže zvládl vlastně následovat tu Destiny, kterou použil dnesky, tohle byl krásný play od týmu Mesvec. Možná škoda pro ně, že z toho nevytřískali ještě víc, než třeba jenom ten jeden kill. Nicméně na dorovnání té výhody, kterou si Fnatic budovali, to bude stačit. Takže moc hezky. Kill si z toho nesl tedy Kobe,
takže aspoň už na tom bude víc podobně s upsetem. Na to play-in Hirito taky zase tak moc nestratil, protože měl hezky nastavenou vlnu, takže nevědět, že Misfits drží krok s týmem Fnatic a rozhodně si to nechcou nechat v té páté hře v early game utíct a perou se. Misfits tady teď sice tečou o 3 kila, ale to nic neznamená. Adam se už vytahuje senem do Hirita, ten má svůj flash, ale ten Cho'Gath mu dělá docela problémy. Feast teďka ještě dojílovaný pomerančem, Fnatic jsou tady ve třech. Tohle Hirit musí přečíst, tady Hirit se nesmí nechat nabejtit. Může přiletět klidně i Arrow přes celou mapu, to je dlouhý stun. A Wander už tady čistí vizi spolu se svým junglerem, takže i Razor bude připraven odpovědět. Hirit tady číhá, Adam loví to kvéčko, ale Hirit mechanicky zdatný top lane triumf Misfits se mu, tak se mu daří oberá Cho'Gatha. Dobrý kvéčko padá na VTA, ale na něho už tam čekala lanterna. Wander připravený zachránit celou midlane raz, nepříjemné situace. Na botu je teďka Kobe sám, což by znamenalo, že nejspíš Misfits tohle Rift Heralda pustí. Na druhou stranu Upset už se vrací na bot, takže tady by Upset neměl přijít zase od tak moc minionů. Otázka je, jestli tohle Misfits ví, že Upset teďka už není se svým týmem. Misfits vypadá, že jako tuší a vyhání Fnatic od toho Rift Heralda, tancováčka kolem toho objektivu. Upset už se blíží, dobrý binding. No jo, ten binding byl výborný, veto, hned padá Adam, ještě může pokračovat dál, Feast už tady teď není. Ale jeden kill, ten tam padl a Kobe už začal buffovat směrem ke svému týmu, takže ani tolik plátů nesebere pro sebe naspět. Fnatic teď znovu úspěšnější. Jo a to je to, o čem jsem mluvil. LeBlanc je na tohle dost háklivá. Na jednu stranu jsem spíš čekal, že to budou ty zlatý karty, který bude kupovat VTO. Tak teďka, co to ty bindingy a co si budem, to se asi nedá úplně omluvit. Ty binding musíš s tím počítat, nemůžeš prostě rovně skočit někam, kde stojí Morgana, protože Hillisang jako má reakce fakt dobrý, jako to u něho víme. A on ten binding prostě načesuje tak, že potom, co zhruba doletíš z toho distortionu, tak ho prostě dostaneš do hlavy, dostaneš feast a tam se příjemně napapkal. No a to neznámá pak nic dobrýho pro tu LeBlanc, takže jo, tohle CC proti té LeBlanc zatím týmu Fnatic v těch fightech vychází, je teda z toho Rift Herald, goldy navíc, takže tisícovečka, příjemná early game od týmu Fnatic, ale rozhodně ne něco, co by se dalo nazývat brutálně vyhranou early game, jako už jsme mohli vidět některé ty mapy během dnešního večera. Adam teďka vytáže i na botlane, má sice flash, ale nahání ho tady mi jungle 2. Adam je tady v problémech, má ale když jsme si teleport od svého spoluhráče, je to vybejtěnej TP z Neskill. Takže malinkatá výhra, ale Fnatic už tady jsou v party. Tohle je ale velká party. Hirit používá si kanon baráž a tady vyklíroval vlnu. Ale jo, jako Heralda tímhle nevyklíruješ, ale je dobrý, že ta věž nepadne úplně celá. Že to budou jenom pláty, pokud tohle měsíc budou chtít ještě bránit. Hirit nemá teleport, nemá tady ani svoji ultimátku, no dnesky tohle se by měl zvládnout. First break, goldy padají pro Fnatic a ti nám začínají utíkat už skoro o dvojku. Jo, play s Heraldem. Kobe zatím pušoval midlane a stejně jako Hirit tráví teďka hodně času na topu, kde se sebere ještě nějaký ten plátík. Navíc, když tady to vidíme hezky na goldy, kde je ta největší výhoda? Je to na midlane. Je to na midu. Nisky, ať už teďka dostal ty first break goldy, stejně jako z té pasivky, kde dostává bonusový goldy za každého miliona, takový trošku cheatování goldů. Na botlane dokonce Misfits vedou, takže jako jo, ono Fnatic vedou 1400, ale to jsou goldy na TFku. U těchto šampionů, jako je TFko, Galio, tak tam to s těma goldama vidím asi tak, že ti to pomůže jako hitnout co nejdřív ty power spiky, jako je ten Everfrost pro TFko a třeba ten Fire Cannon. A v tu chvíli je to fakt dobrý, ale zase rychle se dostaneme do fáze, kdy už toho TFka bude jenom stunbot. A že na ně máš ty goldy navíc, tak to nebude zas tak relevantní. Takže myslím si, že Misfits samozřejmě bude to problém, dneska bude silný a s těma itemama bude utíkat nad svými oponenty, tak myslím si, že je to příjemnější, než aby ty goldy byly třeba na Gravesovi nebo na tom Aphelios. No to asi jo, Aphelios má jeden kill, Ray má ten Cho'Gath, že úplně v pohodě. Misfits, ale my jsme říkali, že čekáme od nich proaktivní hru. Jsou ve 13. minutě a zatím úplně Fnatic nepotrestali tolik. Jak já jsem možná očekával. Ani ty Arrowy nelítají nějak, že by lítali teda, ty říkáš, je lepší tam třeba tři poslat, jeden trefit, dva ne, ale posílat je a s tím se to úplně neděje. Takže... A proti tomu Black Shieldu
Je to těžký. To je horší, no. Ale po celé mapě vytvářet nějaký ten crossmap, tak podle mě ty varianty by tam být měly. Hraje výbornou ašku. Tady ještě Gravitum, Ruth, ale z toho nic nebude. Misfits, teď čistí vizi kolem Draka. To je Cloud Rake, takže budeme mít buď Infernal nebo Mountain Soulu. Koukuju, že obě jsou tady dost dobrý. Tohle je ten jeden netrefený arrow. Možná dobře. Netrefený arrow, ale to nevadí. Aspoň to Kobe zkusil, možná jen to teď ale bude chybět tomu Drakeovi. Tam už jdou Fnatic. Přesně tak, arrow jako, když nástroj je botlenka napušovaná, na to posi dál chilluje hry, ta bere další pátíky. Pořád ještě možnost sebrat všech těch pět plateů, aby tady pro Herita byla, nejspíš jí i využije. Takže jo, Fnatic seberou Drakea, my se dozvíme, jestli to bude tady Mountain anebo Infernal Soula. A s tím Rift? Tak co, kterou Soulu se teďka flipneme? Bude tam Mountain. Škoda. Bude tam Mountain, takže tanky čougát na straně týmu Fnatic. A možná trošku nepříjemný pro tu LeBlanc s těma Magic Restama navíc, ale řekl bych, že tady se můžou myslet trošku odechnout, protože Infernal Soule, to bych se bavil rozvíc. Vipo trošku mimo pozici, flash in, ale Vipo se ještě vyhýbá tomu hooku. Stejně zapnutá, takže by se dnesky klidně mohl připojit, ale tohle bylo spíš použité jenom defenzivně. Fnatic se jenom stahují a ta výhoda na goldy. My jsme to stáhli na ty goldy skrz tu top lane, věš? Takže tohle je docela dobrý, podle mě. Je to hodně vyrovnaná hra, co bychom taky čekali od těchto dvou celků. Dneska, jo, když jsem říkal, že Vitality budou velký stompy proti týmu Fnatic na jednu nebo druhou stranu, tak tohle je o dost kontrolovanější série, o dost založená na utilitě, založená na odchytech a na těch draftech, který jednotlivý týmy mají. Hrit, který se nám blíží k druhému itemu. Gangplank samozřejmě v izolaci úplně nepotrestaný. Jako Hrit vyhrál svoji linku. Kdykoliv má Gangplank tohle se skóre, tak prostě vyhrál. Je to tak, Adam vždycky bude samozřejmě plnit tu svou práci za Cho'Gatha. Ale Gangplank, pokud Hrit bude trefovat nějaký dobrý barely, já říkám Hrit, prostě mechanicky jako neskutečně nadaný hráč. Jo, ale Cho'Gatha asi jako LeBlanc nevyfajtíš, takže tohle je duel, na který VT musí říct ne díky, radši knihu, nebo radši třeba TF-ko na sidelane. Ale ani nevím, jestli to by fajtil, VT na tom není úplně nejlíp, za to jsou LeBlanc, nemáš je dokončené ani první item. A aktuálně tenhle IP Assassin není zas tak hrozivý, jako třeba jinde bývá. A Fnatic jsou v pohodě a jako, i když VT najde nějaký dobrý play, tak je tam ten Binding, je tam Black Shield, je tam stun od Niskeho, stejně jako Silence od Adama. To je nepříjemný nástroj pro tu LeBlanc. No, kdy LeBlanc dokončí, on má dokončený Merkurky proti tomu všemu crowd control. Samozřejmě tady se není čemu divit, že Veto itemizuje tak, jak itemizuje. O to víc by se třeba hodil Mountain týmu Misfits, když půjdou do té defenzivní itemizace, což oni i jako půjdou, tak Mountain, jo, Fnatic toho poškození je tam upset a je tam Vipo, ale to je všechno. Jako Nisky ten nebude ničit, co je oponenty, Cho'Gath, to je tank, Helisen, jo, je no, dobrý jo, binding. To bylo pěkný. To byl pěkný sidestep, ale jo, takhle to má vypadat. Prostě Razorg vyhodil kvěčko na Helio, ten jako reakci dal na sebe Black Shield, pak tam ten Black Shield není, a Kobe využívá první příležitosti, kdy Helisen šel trošku greedy cestou, co si budem, no ale ten sidestep, ten byl clean. Od supporta týmu Fnatic. Razorg začíná Rift Heralda, s tím, že dneska je zahnaný docela hluboko ke své věži. A Fnatic naopak mají svého junglera na botside, tak tohle Herald, který padne bez boje. Vipo si zjistil nepřátelský red buff, takže tohle je fajn, ale myslím si, že za toho Heralda budou Misfits rádi objektiv, nebo spíš to oko, který budou moc vyvolat toho Heralda, tak bude pak ready k tomu Drakovi, který tam bude další, a to je důležitý Drake, protože to by mohl být Mountain Soul Point pro Fnatic, a to už bude asi něco, co Misfits nebudou chtít dopustit. Přesně tak. No, tak Mountain Drake, Mountain Soul Point bude asi další fight, který by se mohli očekávat minutka a půl. Misfits mají hodně nástrojů, jak ty teamfighty hrát, a mají hodně jako individuálních možností, jak hrát teamfighty, hlavně oči na VT a oči na Razorka. Power spiky tam jsou, mythic itemy má dokončený momentálně každý hráč, až na supporty na obou stranách. Takže i ta LeBlanc by to poškození měla najít, ale dnesky ten už má itemy rovnou dva. Jo, nebo a to je pasivka a ty jsou levný strašně taky, že jo. To je pravda. To je klasický TF-ko a jo, jako v tuhle chvíli si myslím, že jakoby dneska už nebude silnější za to TF-ko.
že prostě teďka to, že má tak brzo ty dva itemy, tak to je super, to je bomba, dneska má hromadu utility. A můžete targety odchytávat ještě na větší range a samozřejmě tam pak i ten Rootstar prostě. Docela velká ještěrka Adam se tady prochází. Kobe musí být vytažený na lanternu, pokus o Death Sentence. Bylo hodně close, tam ale arrow. No, ten císlok je nepříjemný. Kobe musí použít svůj cleanse. Ono její dosmajtu proti Cho'Gathovi a proti Gravesovi není moc příjemný. Hmm. S tím pořád musí hráči myslet počítat. Trefený Sonic Wave, hit it. Není ještě se svým týmem. No, trejnutý nějaký ty spely. Box, Black Shield na druhou stranu. Arrow spálený, takže z tohohle vycházíme něco lépe. Fnatic, protože ti nedal ještě žádnou svou ulti. Trefený barel. Hrál nějaký ty barely, má připravenou svou ultimátku. Hrita ty studenes tak moc netrápí, on má svoje pomeranče, takže to klidně může tankovat. To je ten herál. Tak to. Herál vyvolaný. Co z toho zvládnou, myslím, že získat binding, teďka netrefený. Fnatic ale samozřejmě drží tu řeku, dneska hrozí s tou zlatou kartou. Veto, ale dá Rezinga, to je polovina životu dole. To se daří docela dobře utancovat týmu, my jsme se ještě nechytili žádný ten binding nebo velký stun. A to by nějaký z jejich hráčů měl bráno. Mají vizi. Cení na těch baralech. To je první zlatá karta, ale Kobe začíná kajtit nisky. Má na sobě teď Black Shield, ale ten může chybět. A tohle ostrý, tady by se ta atmosféra dala krájet na té mid lane. To rozhodně ano, Misfits ale vyhrávají tuhle potečku a nakonec to budou oni, co si seberou Drakea a denajenou Soul Point týmu Fnatic. Takže jeden mounting dobru s tím, že jsou tam troje Merkurky, pozor, s tím, že i Kobe... To je teda možná bude trošku mrzet. už i Kobe investuje pár gólů do té defenzivní itemizace, Gangplank ten ještě ne, ale samozřejmě jsou to čtyři hráči, kteří teď budou z každého toho mountaina profitovat víc a víc. No, dneska se tady trošku zapomněla, to je teleport od svého spoluhráče. No a VTO je najednou ten, co je možná trošku zapomenutý, musí do flashe. To už není vůbec špatný, teleport to ta dama vybejtěnej a Destiny dole taky. Takže Hirit z toho se bere věž na opačné straně mapy, možná něco lepší pro tým Fnatic, ale tohle taky myslím, že se musí úplně nějak trápit. Jo, já bych řekl, že možná lepší pro tým Misfits. Protože Fnatic měl v jednu chvíli ty tři hráče na top line a zase je to Hirit, který může v pohodě zapušovat. A Vetovi sice chybí flash, na druhou stranu na domově bude chybět teleport. Asi jo. Takže jako jo, trošičku, jako ne o moc, ale jako Hirit cílí. A ta Hiritová farma? Hirit už má level 13, což je klíčový power spike pro Gangplanka, protože mu už tikají úplně nejrychleji ty balery, barely, co tik, to půl vteřiny. A to je úplný základ, proto abys mohl normálně teamfightit v té mid game a dávat ty komba rychle. Takže teďka Hirit může úplně v pohodě se pouštět do těch velkých fightů. Sterax, Serrated Dirk, ještě na nějakou tu letaletu, vzhledem k tomu, že Fnatic mají docela skvělé šampiony, kromě toho Cho'Gatha. A nemají vlastně ani jeden jiný budík armoru, tak ten Dirk, co si Hirit nakoupil, tak mu přidá toho poškození docela dost. Mm-hmm. Takže silný Gangplank, na goldy máme úplně srovnáno. Opravdu tohle zatím vypadá na nejvyrovnanější hru téhle série. Nedá se jasně říct, kdo vyhrál Idle Game, jako jsme mohli třeba ty ostatní hry, které jsme mohli dneska večer sledovat. Přesně tak, teď ale tady Gangplank, na druhé straně Aphelios, dvě scalující monstra. Pořád si myslím, že možná trošku lepší scaling budou mít ty Misfits, kvůli té utility a kvůli těm možnostem, jak můžou hrát teamfighty. Na druhou stranu, individuálně ti čempioni Cho'Gath, Graves a Aphelios, tak jsou mnohem silnější v těch pozdějších fázích hry. Jak to vidíš ty, Tome? Jo, já bych asi, no to je těžký, nejsem si úplně jistý, na jedné straně, že jo, Aphelios, Graves, není tam magic damage mod, což si myslím, že může jakoby Fnatic pak se jim může trošku vrátit, protože jako není tam žádný. TF-ko v late gameu není dostatečně magic damage, a je tam ten Vicent taky navíc, takže já bych asi favorizoval i Misfits, protože mně přijde, že Misfits mají ty fight to něco jednodušší. My jsme to viděli na té midlane, prostě Fnatic se snažili rybařit ten jeden stun, ten jeden, nebo stun od TFK, binding od Hillsanga, nebo knockup skrz kvěčko, tady málo se nedařilo. A v tu chvíli, když si Misfits tohle pohlídají, tak jsou v pohodě. A podle mě to bude pořád jako náročnější a náročnější pro Fnatic ten fight nějak otevřít. S postupem času můžou přicházet do stopwatchky, QSSK, Mikaels, klidně, pro Vandra a podobné srandičky. A to všechno docela blokuje ty šampiony. Týmu Fnatic. Takže já bych favorizoval tým Misfits. Zároveň ta kanon baráž bude dělat obrovský problém. Morgáně, Aferovi, TFku, Cho'Gathovi, to jsou čtyři mobilní šampioni, kteří, když budou jako zaseklí v té kanon baráži, tak nemají moc, jak se z ní dostat. Samozřejmě tam Bipo se svým méčkem a ultimátkou, to přijde taky trošku mobility,
je to na botlane proti Neskemu, nepoužívá defenzivní Everfrost a i to otáčí, no. Je to tady chtěl pohrozit, ale Nesky prostě ho rozběhne, no. VTO, ne, to není on, ne? Nebo je, o, je to on, Nesky solo killnul LeBlanc? Tohle jako VTO musí vědět, teďka okay. Už není tak silný. A bylo to hodně vtipný teda, ale jako mně přišlo, že VTO chtěl jako hrát mind games, že Nesky, teďka na tebe jdu, určitě tady někoho mám. No až na to, že Nesky ho přečet, Nesky ho přečet. Nesky věděl, že tam je VTO sám, protože rozsvítil. Jednoduchý. A tady úplně nevím, co se VTO myslel, že se stane. Odezdaný kill, žádná katastrofa. No ale LeBlanc teďka nezvládne dát jedna Twisted Fate a Nesky je prostě too tanky. Neskutečně silný Twisted Fate nám teď tady ukazuje, že Nesky rozhodně proti Neskymu musíš banovat tohle z toho čempiona. 3 itemy dokončený na Gangplanka, i ten Lethality Fang už tam je. A zóny a pro TF-ko. Má 3 itemy. Oba ty piráti jako mají teda jako neskutečný toho jako itemy, že jo. Akorát rozdíl je v tom, že TF-ko je furt utility bot a Gangplank je hyperkeríčko. Strašný cheat 3 na ty goldy, no. Jsou jediní dva čempioni, co to můžou takhle cheatovat, ne? Co neplatí. Tady máme ale kanon baráž, otvíráme fight, pěkná, Descentence, vytáhne Helsinga, ten ještě zapíná se ultimátku, ale Mysic stejně nezvládají, tenhle teamfight musí utíkat do bezpečí, Fnatic, to poškození rozdali hodně. No, tam nebyl Hirit, tak moc nenašli. Jo, kdyby tam byl jeden ten barrel od Hirita, tak by ten příběh toho fightu mohl být úplně jiný. No ale, tak by už je to stalo, Fnatic jsou teďka samozřejmě v lepší pozici a dostatečně zdraví na to, aby mohli sebrat tohle Drakea. Tam se Misfits ani neochomítnou, takže Mountain Soul Point, který tady bere Fnatic. Neskutečně vyrovnaná hra. Pokračujeme vlastně úplně v tom stejným. Jediný, co nám třeba trošku napovídá, je, že Fnatic mají lepší kontrolu těch Drakeů. Dnesky tady potká Hirita. Tady si nemyslím, že může být jako moc akce v té jedna V1, protože jsou tam pomeranče. Hirit může dál v klídečku klírovat a scalovat. Za toho Gangplanka, jako jo, já se fakt těším, co Hirit bude předvádět na tom GPčku, protože on jako na fairovku je 25 minut sideline, má 0-0-0. I když jako myslím, co má jeden kill, takže se asi nedá čekat, že bude mít nějaký jako score zóně asistama. Vipo tady musel do flashe. Agresivní play, dnes ten je zapnutá, je rozsvíceno, ale dnesky to jsou ultimátkou naproti na top lane. Aby mohl rychleji pušnout tu vlnu, takže flash z Vipa, taková drobná výhoda. No ale já pořád sleduji Hirita, brzo level 16. Brutálně silný pirát na top lane pro Misfits, ale musí tam pak být ty trefený barely v tom fightu samozřejmě. Hlavně je tam už Soul Point pro tým Fnatic, což je další z těch nástrojů, který by mohly fungovat. VTO, ten teď jakoby nebyl, na Summoner's Riftu nejsou tam penetrační boty, není tam ještě druhý item, takže toho poškození momentálně LeBlanc nemá dost. A je to hlavně na Hiritovi a na Kobem, ten už bude mít svůj třetí item za chvíli dokončený. No, ta LeBlanc tam bude hodně chybět a v tuhle chvíli VTO s tím, jako kolik je tam ještě těch překážek, který on musí překonat. Pod VTO CC, tak zároveň ani jako nebude mít toho damage dost, kdyby se mu náhodou podařilo ty spely nějak obehrát. Takže v tuhle chvíli Hirit třeba bude muset vydat za dva s tím poškozením. A to stejný Kobe a zášku to nikdy není lehký. Jsme mohli vidět v tom fightu na midlane. Kobe se trošku jenom přiblížil ke svým oponentům a jako už mu tam trošku setnuli ten hřebínek. Vipo tam prostě poslal jedno rychlý kombo za Gravese a Kobe byl na čtvrtce životů. Tady pěkný barrel, Misfits, pušují skrz midlane, Hillsong, musí do flashe. Musí flashovat za cenu kanon baráž, to je pořád úplně v pohodě, padá i ty rydnička na midlane, Misfits teď uloupli trošku toho perníčku taky pro sebe, na druhou stranu, no ale dnesky 4 dokončený itemy, podívej se na to, jak je na tom midlaner týmu Fnatic dobře. Jo, Hirit, dnesky, to jsou ti první hráči, kteří jednou level 16 taleře, teďka už je Hirit se teda připojí k dneskému. A na druhé straně to... Dva itemy difference na midlane. No, to je drsný. Magi's. Ready? Hirit by si tady měl dávat pozor, protože Fnatic tam docela nebezpečně probíhají tuhou horní džunglí týmu Misfits. Opravdu, jak nám Razorky dopředu nakopává Helisanga. Oh, tady máme i teleport, Descenten Strefena je tady, ale samozřejmě Black Shield. VTO už portí do teamfightu, dostává ale Silence. Misfits tady otvírají fight, heal padá z Niskyho, to je ten spellbook.
Není tady ale pořád ultimátka od Gangplanka. Tady myslím, ještě rybaří dál. Je to Vandr, který dostane Hillesinga do svého kvéčka, ale tady není damage. Kobe bez mané. Tady chybí poškození, tohle není dobrý. Kde je Herit? Kde je ta kanon baráž? Tím na cooldownu. Kde jsou hlavně ty barely? Ty Herit musí začít trefovat. Ut má být Gangplank to scary, hyper carry. Fnatic, jdou mi dem. A my jsme si měli pozici. Fnatic berou dvě věže úplně zadarmo. Tady nezvládne se úplně to rotace do midlane, pak až na ty bindingy, co tam lítají. A se si nedělají. Jako jo, ten damage docela chybí a je pravda, že jako zabije Cho'Gatha. Jo, možná s nějakou jako late game Aškou, jo. V tuhle chvíli ta Aška bude toho Cho'Gatha jenom lechtat. Jako, to si myslím, že Adam nějak moc řešit nebude. Musí to být z velké práce, velké části, opravdu práce Herita. My tady máme další pauzu, to nás samozřejmě netěší, protože už jsme tady dneska měli dvě pauzy. Zatím úplně nevíme, proč se to stalo. Doufám, že to není žádný nahlášený bug, i když to předtím, to, co nahlásili, tak bugy nebyly. Že to je jenom nějaký třeba vyplay monitor, nebo něco podobného. A jenom nějaký rychlej technický problém, který se nám rychle vyřeší a my budeme moct zpátky do téhle hry, protože všichni jsme asi zvědaví na to, kdo tedy dneska skončí tu jejich cestu v playoffs letního splitu LEC 2021, stejně jako cestu na světový šampionát a bude doprovázet naše dva týmy, Mad Lions a Team Rogue, protože teďka je to fakt vyhracený a jdeme hnedka zpátky, tak to je super zpráva, že nebudeme ani chvilku čekat a za chvilku budeme zpátky na Riftu sledovat tenhle vyhracený souboj a jako jde vidět, že v té páté hře, když už je to matchpoint na ty obě strany a opravdu to, o co se bojuje, tak teďka, že jo, když začínáš tu BO5, tak ještě musíš vyhrát nějakou tu hru, ale teďka je to přímo před tebou. Teďka je to už to do or die, všechno nebo nic. Tak jde vidět, že s tím už jak s tím, že tahle poslední hra rozhodne celou tu sérii, tak jde docela poznat i ten tlak na těch hráčích a že je to taková oťukávána jenom 4 killy za 30. minutu, to je určitě nejmíň killů ze všech těch her za tuhle sérii v tenhle čas a to se samozřejmě ani nemusím dívat na to, kolik těch killů předtím přesně bylo, protože to je úplně jasný z průběhu té hry. Přesně tak, myslím, že jsou teď blíž u Drakea, což znamená, že možná ještě denajenou tu soulu, ale hra velmi pomalá, Fnatic tohle se tempo podle mě dost vyhovuje, vzhledem k tomu, že jsou to oni, kdo mají těch hodně zkušeností, mají víc poškození a Herit jediná šance mentálně za mě pro ty měsíce jak vyhrát fight, musí tam přijít ty dobrý barely. Herit tohle musí posmurfit, ale Fnatic ti nečekají, ti jdou rovnou k Nashorovi. Fnatic společně s tím Feastem můžou ten objektiv brát úplně jednoduše. Zároveň vždycky sledujte Neskio s tou zlatou kartou. Vždycky může nechat chvilku ty karty projíždět a měl víc času a pak hledat nějaký ten cíl. Neskrý dopředu, Ostrava Stur. Ale hnedka použitej binding, naopak podívej se na to poškození, který padá, Vandr umírá. Herit ještě bojuje proti Vipovi, ale to je možná jediná naděje pro tým Misfits. Herit sice sbírá kill, ale jeho tým padá. Nikdo už tady nežije. Proto, aby mohl zvrátit průběh tohle z toho duelu, padá i Razork a Fnatic. Jsou malý krůček o to, aby vyzvali v neděli G2. No tak, co tam předvedl Adam v tomhle teamfightu? Nukap na 4 hráče, zabíjí Vandra jako prvního a přes tohle obrovskýho ještěra. Přesto se nikdo nemá jak dostat. Jde to, že zabil Vipa, tak to bylo hezký, ale nevím, jestli Herit spíš neměl pílovat se zbytkem svého týmu. Tady pro mě byla docela chyba, že se Herit rozdělil. On se teda pustil nakonec do Vipa, schválně ještě budu sledovat, co dělal Herit. A vlastně se mi úplně nelíbí tady tenhle call. Podle mě to, že Herit zabije jako Bipina ve jedna je super, ale podle mě ten Gangplank může mít o dost větší value v tom fightu, než zabít jednoho Gravese. On může tam prostě posílat ty barely na 3 hráče a pomoct backline týmu Misfits, aby kajtila dozadu a držela si od těla toho Cho'Gatha a ten Gangplank to může všechno dělat týmu Fnatic dost těžší. Takže podle mě trošku škoda, tenhle fight šel o týmu Misfits zahrát o něco lépe, no a to, co tam předvedl Adam za toho Cho'Gatha, to bylo neskutečný. Měl se tu ještěrku, Adama vůbec nic nezajímá, Herit se tady hodně vytáhl. Ale tady máme jednu zlatou kartu, jak zabít teď Adama? Jak překonat tu Mountain Soulu, když doteď neměli hráči Misfits damage? Elder Drake, jediná naděje?
Je tam 4 itemovej GP, ale to podle mě nestačí. Gangplank se sám skrz toho Cho'Gatha neprokousá, takže možná opravdu Hirit bude volit tu cestu, třeba se pustí na někoho z backline. Hirit opět do samého pozici. Trfnej ale barel na VIPa, znamená trochu poškození, ale ne zas tak moc. Jakoby se třeba Mesvec přáli. Fnatic už agresivně vyhání Mesvec jungle, další barel. No, jsou tam ale odpověď jako pomeranče. A jako Hirit nedává toho poškození. Úplně nejvíc ta Mountain Soul a mu to určitě neulehčuje. Kolik má Adam životu? 4500. To je strašně moc. Ale teď tady znovu Fnatic hledají nokapy, znovu tady zóní hráče z týmu Misfits. Razor, ty jde do facechecku, tady už máme tu první zlatou kartu. Ta ale úplně nenašla svůj cíl, nebo našla, ale nebylo to dokončený. Od týmu Fnatic velmi opatrně oba týmy postupují, protože jeden teamfight klidně může rozhodnout. Jeden teamfight znamená Barona Nashora a klidně by mohl znamenat i hru, pokud by ten je tým, který ho vyhraje, tak třeba přežil ve 3-4 hráčích. Fnatic to zkusí jako první otevřít na Nashora, ale tady je ta kanon baráž. Na to si Fnatic musí dát bacha. Hirit je hodně opatrný. No, dál tancujeme. Vždycky se čeká, kdo trefí první ten skillshot, ať to bude velký barel nebo nějaký hook, nějaký binding, nějaká zlatá karta. Jeden z těchto spelů může odstartovat klidně ten finální fight téhle série. Destiny je pryč. Tyhle mapy, Destiny to je pryč, takže dnesky už nemůže rozsvítit, dnesky nemůže rožnout a odhalit všechny oponenty. Na sidelinky na ty jsou úplně kašle, i když mám všechny teleporty ready, nebo na straně Mesvec Adamovi ten teleport naběhne za nějakých 20 vteřin, tak ten tlak je zkrátka moc velký. Oba týmy se bojí, že kdyby poslal někoho na sideline, tak buď by hrozil nějaký odchyt, anebo by hrozil třeba call rovnou na toho barona, nebo na nějakou další věž. Prostě oba týmy grupují, nechcou nic nechat náhodě, radši tam být v pěti, aby náhodou nás oponenti nenačapali a nepřistihli nás rozdělený. Hry to rozezvený šestý item, zatímco dnesky ten já tam dost podobně, Adam ten bude stále víc tanky a tanky. Vypo rovněž bude docela solidně scalovat, Razor kupé neměl tu explozivní hru, kterou se třeba zálí se napředstavoval, jako měl na začátku té série, ty první dvě hry. Ale teďka s tím, jak ta hra byla pomalejší, tak bohužel ten Lee Sin z toho už se teďka stává jenom kickbot. VTO se blíží ke kloboučku a pak bych řekl, že ta LeBlanc ještě dostane takový ten, jako že jsem ještě tam přijde ten Power Spike, když jakoby VTO toho moc taky jako nevykouzlil tuhle hru, tak když tam pošel ten klobouk, tak si myslím, že to bude ještě takový to okýnko síly. Možná taková ta poslední chvíle, kdy VTO fakt bude ještě hodně spajkovat oproti zbytku hráčů. Přesně tak a taky Razork má pořád svůj kick. A pokud se podaří sebrat toho Eldra, tak by to pořád mohla být ještě varianta VTO tady, ale bude možná odchycený. Musí si dávat bacha. No a to bacha. Když LeBlanc facecheckuje velkýho Cho'Gatha, tak Cho'Gath instakuje LeBlanc a ne naopak. To je zrovna jediný ten cíl, který VTO opravdu potkat nechce. Takže tam se Adam může dělat, co se mu zachce. Mesvec ti berou prioritu na midline. Barona Ashor, ten je na menu. Stejně ale jako Elder za minutu a 22 vteřin. Důležitý objektiv a tam Mountain Soul sice padla, pomáhá týmu Fnatic, no ale to, co může rozhodnout tu hru, tak by mohl být ten Elder. Víme, že Mesvec mají Eldrakey velice rádi. Tak jak k tomu obě týmy přistoupí? Možná tady, v té řece, nebo klidně na midlane, může se už uskutečnit ten finální teamfight, oba týmy zase v pěti. Nikdo nechce opravdu udělat nějakou tu chybu. A dám tady facecheckuje, no to je mu úplně jedno. Tohle je napapaná Cho'Gatha. Destiny na VTA, ten je mimo pozici. VTO dělá obrovskou a klíčovou chybu. Najednou musí utíkat, má sice svůj flash. To ale nestačí a je to mladý midlaner týmu Misfits. Možná jeden z největších talentů podle hrozně moc hráčů, rookie. Tomhle splitu, který nám ukázal parádní výkony, tak teď možná bude stát Misfits. Ten lístek na světový šampionát, samozřejmě je potřeba ještě bojovat proti G2 eSports. Tady podle mě Misfits se můžou vykašlat na Barona Nashora, důležitý je ten Elder. Ne, a ta LeBlanc, ona byla zvolána do toho Twisted Fate, ale my víme, že TF-ko je zatraceně dobrý do LeBlanc, jak se jí zvládne vyrovnat na lince ve fightech. Ní může jednoduše zastavit tou zlatou kartou, tak zároveň takhle rychle odchytit s tou Destiny. Když jsme to použili Distortion, tak to testají. Hook na Adama, kolik to utankuje Adam.
No, to je dobrá otázka, tady madam tankuje, musí do flash, je tady kanon barák, dobrý je rohou. Tady padá LSN, je tam teleport. A my vyhrávají fight. VTO půjde do fightu. Je tady teleport od VT a otázka je, co tahle LeBlanc udělá. Teď jít pro toho Eldra, rušit recallit, co budou oba týmy dělat? Eldr je to nejdůležitější, kdo sebere Eldra, tak může vyhrát i ten následující team fight. Dobrý kick, vypojíme o pozici, VTO zvládl smazat. Jiri! Tady nebude ready smite. Co ten Eldr? Je tady Adam, jdeme do fightu. Jiri je v problémech, dostává lanternu, Adam to kajtí. Mňom. A první, kdo padá, tak je Razor, kole vypadá hodně dobře. Ze strany. Pro tým Fnatic, upset, už to začíná čistit a Fnatic zničili team fight. Jiri dávno nežije a VTO by tady sám musel udělat rozdíl, já nevím, co by tady musel sám udělat, protože upset do chase VTA a tohle ještě nestačí, vlci, bude to stačit, vlci MVP, no, tady milioni. Jsou minioni a Nisky už běží do nepřátelské báze a tohle by mělo stačit. Fnatic vyzvou v neděli G2 o souboj, o světový šampionát. Při týmu Fnatic stojí asi všichni svatí, protože to, že uhrál ten poslední fight jenom ve třech hráčích, bez Bipa, bez Illisanga, byl, Misfits hrozili tím Elder Drakem, no ale to se nakonec nic takového neděje. Misfits tedy vypadávají z letních playoffs. LEC 2021, velké úsměvy na tvářích týmu Fnatic a určitě i velká úleva. Na druhou stranu v neděli je tohle čeká ještě jednou, ale pak to bude ta nejklíčivější BO5-ka. A Misfits, blestivý příběh, proti týmu Rogue byl jednu jedinou výhru od Worlds, což by byl velký úspěch pro tuhle skvadru, no ale bohužel, i když tenhle split vypadal hezky pro Misfits a bylo to asi největší překvapení tohle splitu, tak v playoffs teďka končí a poráží je samozřejmě tým Fnatic, takže čest poraženým a sláva vítězům, GG well played, tohle byla krásná série a nakonec tedy Fnatic proti G2 o ten spot na Worlds, jako hele, co se týče storytellingu, tak si myslím, že je dobře, že Fnatic postoupil, protože to, že teďka Fnatic vyřadí G2 z Worlds, anebo naopak, to bude série jak víno. To rozhodně ano a hlavně, když v G2 jsou dva hráči, kteří tvořili identitu týmu Fnatic předtím, než se jeho celo trošku odkoupil pro sebe. Ale my vám moc děkujeme za dnešní sledování. Fnatic potrénovali celých 10 her, než se utkají s tím naším gigantem, který je možná trošku na úpadku, ale pořád věřím, že G2 v toho v sobě mají ještě spoustu. Takže ještě jednou moc vám s tím děkujeme. Tome, pošlám tady jedno krásné srdíčko. A co nás čeká zítra, Tome? No, zítra samozřejmě ten rematch jarního grand finále, toho reverse sweepu, který samozřejmě naši Matt Lions, Czech Lions s Karzim a Zumanoidem předvedli proti týmu Rogue, takže rozhodně tady buďte od 17 hodin tady Twitch, Hitpoint.cz, samozřejmě záznamy, pak můžete najít na YouTube, stejně jako tohle zápasu, E-Masters a všeho dalšího. A v neděli ten avizovaný duel Fnatic proti G2 v 17 hodin. Bude to bomba, bude se o to poslední místo na Worlds, takže tuhle podívanou se rozhodně nesmíte nechat ujít. Budeme se na vás zase těšit, přeji vám krásnou dobrou noc a vidíme se zítra. Mějte se.